Kdysi dávno, ještě jako kluk, jsem si zapsal do svého notýsku s básničkama mm, citát amerického dramatika Artura Millera. Pokusím se ho dát dohromady. Divadlo nebo umění obecně je věc, která má či která by měla dělat člověka ličtějším. Což znamená, méně osamělý. A teprve po letech jsem si uvědomil, že do tohoto citátu, tedy do tohle vzorce, lze dosadit i jiná slova, jiné výrazy a přesto bude dál fungovat. Tak například slovo humor, slovo lidskost, naděje, víra, láska, svoboda nebo demokracie, ale ku podivu i slovo politika. Takže politika je věc, která má, či která by měla dělat člověka ličtějším, což znamená méně osamělým. No a taková by politika měla být? Můžu se vás na něco zeptat? Jaké slovo vy do toho vzorce dosadíte? Jaké politice Dáte svůj les. Vyměňte politiky CZ.